a přijdu, když mám v ruce kladivo. Petr zpívá hospoda, zpívá Ema, mama, sos, zpívá jeho chlasto. Žluto modré auto, modrý maják, za ním sedí velký čurák. Hej, Fiedl! Pichni ohřižně ho, puš mu krev. Ale Lukáš je náš prapor, není žádná hlavná. Dobrej, ne? Dobře, jenom na dva to. No. Já jsem říct, ale on tak. Dík, je to nahrané.